ty lidi jsou dneska tak protivní. Já jdu po ulici a prostě vidím, jak tamhle ten je protivný a tamhle ten se na mě dívá nějak blbě a já už vím, čím to všechno je. To je tím, že prostě peníze hejbou světem a každý chce jenom prachy prostě. Každý takhle hrabe peníze, abych měl honem. Musím mít všechno, musím mít prostě prachy. A potom prostě takový problémy z toho jsou. Hnusný svět celý. Ježišmarja, co já budu dělat? A to máme 5 korun, to máme 10 korun, no na to stojí 30, no já na to vůbec nemám. Jo, já nevím, jestli budu muset asi jít půjčit tamhle od Mašky, nebo já nevím, jestli jí mám hned zavolat, jestli by mě nepůjčila, protože prostě já nevím, já to nemůžu tady se dopočítat, prostě. No to není prostě ani na ten jogurt, co jsem si chtěla koupit, to je prostě úplná katastrofa. To je prostě úplná katastrofa. Tady to, já jsem nadávala na peníze, teď jsem takhle prostě dopadla, já nemám ani na chleba, ani na jogurt a já nevím, co budu dělat. No já se budu muset asi půjčit, nebo já nevím. Tohle byla situace, kdy my nadáváme na peníze a říkáme, že peníze jsou kořenem všeho zla. A že peníze hejbou světem a že prostě peníze jsou špatná věc. Tohle bychom neměli nikdy říkat. Nebo ne, že jsou špatná věc. Že prostě vlastně každý jde akorát po penězích a kolikrát já jsem se setkala, že někteří, i já jsem to říkávala třeba, jo, že peníze jsou jakoby kořenem všeho zla. A že nadáváme na peníze a že zkrátka to není dobře, že prostě říkat tady ty věci. No a protože, takže to byly takový další, taková scénka, jo, tady o tom. A já bych vám chtěla ještě dokončit tady tu knížku pro blahobyt a úspěch. Včera jsem vám něco řekla, něco jsme si teda říkali z toho, a že vlastně, jo, něco jsme si pověděli. A tady v té knize taky vlastně doktor Murphy mluví o představivosti. Že když se nacházíte v situaci, kdy třeba jste nemocní, tak si máte představovat zdraví. Když trpíte nějakou třeba finanční nedostatkem nějakým, tak si máte představovat peníze, jakoby, že jste zajištěni finančně. Když přijdete někam, nebo když někde jsou hádky, nebo nějaký takový roztržky, tak si máte představovat mír a harmonii. Jo, že si máte představovat ve své hlavě, a tvořit vlastně takový představy svý, opačný než tomu je, a že jak se vám to dostane do podvědomí, tak potom se to vyplní. Jo. Důležitá tady u toho všeho je, ještě ke všemu, protože já jsem mluvila včera o tom, že se pořád něco nového učíme, že není vlastně den, kdyby jsme se něco nového nenaučili. A dokonce teda nějaký vědec, nevím přesně teď, kdo to byl, ale řekl, že vlastně čím více víme, tak tím více si uvědomujeme, že nevíme v podstatě nic. Jo. Že my bychom se měli každý den snažit vlastně nějak rozvíjet, dělat něco pro sebe, aby nám bylo fajn, nebo třeba i pro i druhý lidi něco udělat pěknýho, nebo tak, a že bychom měli se stále rozvíjet, že nesmíme zůstat stát na místě. Jo, že musíme mít pořád jakoby nějakou touhu, aby jsme pokročili někam dál. A to je velice důležité. Jo. Tady s tím souvisí taky to, že vlastně takové věci, které jsou jakoby nekonečné. To znamená třeba láska, radost, smích, laskavost. Tady ty věci jsou nekonečné. Vy jich můžete dávat nekonečno a tyhle věci nikdy nestárnou. Nikdy nestárnou a proto lidi, kteří jsou už starší, jak jsem vám říkala, že mnohdy lidi nadávají na to, že už jsou staří a že patří do starého železa, tak pokud mají v sobě tady ty věci a zafixují si do svého podvědomí, nikdy jakoby nebudou duchem staří. Jo, to, že zestárne jejich tělo a to, že prostě nepodávají třeba už takový fyzický výkony, to je jasný. Ale nebudou nikdy vlastně
duchem staří a můžou se stále rozvíjet a stále vlastně nabírat třeba i nové zkušenosti, nové vědomosti. Jo, protože tady ty vlastnosti nikdy nestárnou. Ale v okamžiku, kdy se stane to, že vlastně ty lidi naplní hněv a nenávist a teďka jsou plní vlastně nějakého hněvu nebo té nenávisti, tak to je vlastně jed pro tu duši lidskou. A pak tam dochází vlastně k tomu stárnutí bez ohledu na ten biologický věk, jo. Pak samozřejmě to působí špatně na toho člověka, jo. No a on tam popisuje taky spoustu vlastně vědců, kteří díky své vytrvalosti, díky tomu, že se něčemu pilně věnovali, tak že dosáhli hodně věcí. Třeba takový Albert Einstein, tak což byl fyzik, matematik, fyzik významný. Tak on ve škole byl opravdu podprůměrný a když se jeho táta ptal, čím si myslí vlastně jeho učitel, že by teda mohl být, tak ten učitel řekl, to je úplně jedno, to stejně nikam nedotáhne. Ale on díky své vytrvalosti, díky tomu, že byl prostě v tom takovej vytrvalej, šel si za svým, tak se z něho stal významný matematik a fyzik. Takže a to bylo spoustu takových lidí, třeba James Watt, jo, parní stroj, nebo taky spoustu dalších lidí, třeba různých osobností. Takže důležitá je vytrvalost, jít si za svým a hlavně si nenechat nikým nic namluvit, to, co jsem vám ukazovala v těch scénkách. Protože jenom vy jste strůjcem svého štěstí a jenom vy máte v sobě vlastně ty vlastnosti, které můžete dál rozvíjet a jenom vy si můžete zafixovat myšlenky na zdraví, krásu, harmonii, lásku. A pokud se vám tyto vlastně věci dostanou do vašeho podvědomí, tak to z vás bude i vyzařovat a začne se vám tak líp dařit. Jo, mám to odzkoušené, já teda ještě neúplně, ale můžu vám říct, že co praktikuju tady ty věci, tak snažím se pochopit tady to vlastně, tak je mi líp teda. Jo, necítila jsem se předtím dobře a zlepšilo se to. Sice mám před sebou ještě hromadu práce, ale jako určitě na tom budu pracovat a můžu říct, že zatím mi to pomohlo určitě. Jo, nebojte se zajít kam, půjčit si knížku nebo podívat se taky třeba někam na internet, mají taky spoustu knih. Ten doktor Murphy má nespočet knížek, já jsem se tam na to dívala, je jich tam opravdu spoustu. Já jsem si vybrala zatím nějaký a teď teda už mám přečtený 3 knížky od něho všechny. Tohle už je 4. co čtu a jsem úplně fascinovaná tím, je to super. Tak jo, takže tohle jsem vám chtěla říct. A zatím se mějte pěkně a snad se vám to líbilo, teda snažím se, aby se vám to líbilo, aby to bylo takový jako zajímavý pro vás a zase se setkáme. Mějte se fajn, myslete pozitivně, nechte se ničím ovlivňovat a opakujte si, že jste zdraví, úspěšní, skvělí. Tak jo, tak ahoj.